Víte, že celou vaši chemickou drogerii dokáže nahradit 5 přírodních prostředků? V tomto videu vám ukážeme několik jednoduchých návodů, jak mít domácnost šetrnější. A jestli jde nahradit opravdu všechno? To se můžete sami přesvědčit v této knížce, ze které čerpáme v tomto videu. 5 domácích prostředků nahradí celou drogerii. Bavíme se o jedlé sodě, prací sodě, kyselině citronové, jádrovém mýdle a octu. Ale situace, tam prostě líp sedí situace. Ne, situaci. Já řeknu situaci. A nevím, prostě mě tam situace sedí líp. Dobře, tak tam řeknu situace. Chemické přípravky, které seženeme v obyčejném obchodě, můžou škodit našemu zdraví i životnímu prostředí. Jak je v knížce zmíněno, komerční produkty jsou často připravené na největší možné nečistoty, kterých nikdy nedosáhneme. Proto je docela zbytečné takovéto produkty používat. Namísto toho si můžeme vyrobit čistící prostředky přímo na míru dané situaci. Což znamená, když si hodně zašpiníme oblečení, tak jen do našeho domácího pracího prášku přidáme více prací sody. Řekla jsem situaci. Já vím. Ještě jedno. Kupovaná drogerie většinou obsahuje látky, které si nechceme dávat na tělo a ani je vypouštět do přírody. Ale do doma vyrobené drogerie dáme jen to, co chceme a je nám příjemné. Nebudeme tak vypouštět ani žádné mikroplasty a silikony, protože těchto 5 prostředků se v přírodě vyskytuje přirozeně. Nemusíme se tedy bát ani o své zdraví, ani o zdraví naší planety. Domácí výrobky jsou ještě k tomu mnohem levnější než ty kupované. Těmi zázračnými prostředky jsou tedy jedlá soda, prací soda, ocet, kyselina citronová a jádrové mýdlo. Během procesu, kterému se říká zmídelnění, se rostlinné nebo živočišné tuky přemění za použití lohu na mýdlo a glycerin. Jádlové mýdlo vzniká tak, že se během dalšího pracovního postupu oddělí čisté mýdlo od glycerinu. Všechny seženete v bezobalových obchodech do vlastních nádob a za nízkou cenu. A nakoupíte jich takové množství, které potřebujete. A teď už se vrhneme na samotné použití těchto 5 zázračných prostředků v praxi. A ukážeme vám 4 jednoduché receptíky. Octový kondicionér na mastné vlasy. 0,5 až 1 litr studené vody, 1 až 2 lžičky oblečného octa, 3 až 5 kapek éterického oleje v případě potřeby. A je to opravdu ten oblečný octa? O, jo, je. Tak jdem na to. No, tak jdem na to. Takže tady máme 0,5 litru studené vody. Hlavně je potřeba, aby byla studená na ten kondicionér. No. Ani. Okay, jo. No tak to jsi mi neřekla. No, to teda jde. Normálně to funguje. Normálně já tady točím, jo? Napadla ti na obličej ocet. 1, 2, 3, 4, 5, hotovo. Takže 5 mělo být do 1 litru, chápu. Pardon. Já si na to vezmu trichtýř, jo? Počkej. Jo, točím. Naschleno. Jak odstranit nános vodního kamene? Rozpočte 3 lžíce kyseliny citronové v litru vody a důkladně omyjte zvolené plochy a baterie. Všechno. Na 0,5 kilogramu prášku do myčky budeme potřebovat 150 kyseliny citronové gramů. Co to? Tak jo. Dobře. Marný, jste ho, marný. Pro výrobu pil... Bys mohla být normálně sama doma třeba. Jsem tam byla taky. Pro výrobu 0,5 kilogramu prášku do myčky potřebujeme 150 gramů kyseliny citronové v prášku, 150 gramů prací sody, 150 gramů jedlé sody a 62,5 gramů solidovičky. Pro účely videa tvoříme poloviční porce, než jsou napsány v knížce. Pokud máte kyselinu citronovou v krystalu, můžete si ji rozmixovat na prášek. Musíte. Takové množství vystačí na 30 až 40 dávek, to znamená, že na 15 až 20. Smíchejte a pak ji skladujte v suchu. Na mytí použijte 1 až 2 vrchovaté lžičky prášku, v případě potřeby více. A dává se stejně jako obvykle do přihrádky v myčce k tomu určené. Recept na prací prášek. Suroviny pro domácí prací prášek. 50 gramů soli do myčky, 50 gramů jádrového mýdla, 75 gramů prací sody a 75 gramů jedlé sody, 5 až 10 kapek éterického oleje pro vůni. Opět používáme poloviční porce.
Jádrové mýdlo nastrojujte najemno. Protože jsme asi ty vločky měli jakože rozdrtit. To je tak, když si nenaštu postup, že až do konce. Vločky jsou v pohodě. Tak dobrý. Prášek se používá stejně jako každý jiný prací prostředek. Do výroby vašich čistících prostředků můžete zapojit celou rodinu a mít tak zaručenou zábavu na celé odpoledne. Nezapomeňte, že tohle není všechno. Užitečných nápadů a receptů je ještě mnohem víc. A pokud si chcete o 5 přísadách dozvědět ještě něco dalšího, na jaké povrchy jsou vhodné, na co dávat pozor při jejich používání, nebo jaké mají chemické pozadí, podívejte se do knížky. V tomto videu jste viděli, jak jednoduché je nahradit chemickou drogerii něčím přírodním. Do komentářů nám můžete napsat, jestli máte s domácí výrobou zkušenosti, anebo jaký recept vyzkoušíte. A budeme rádi za odběr, like a sdílení. Mně přijde, že nás nikdo nikde nezdílí. Nikdo nás nikde nezdílí. Jo, to je fakt škoda. Protože jak jinak se chcem k těm lidem dostat. Prosím, sdílejte nás. Jak my za to budeme rádi. Pořád 1970. Mm-hmm. Tak se můžeme zeptat, že se pomalu blížíme k 2000. Tak jestli by chtěli nějaký speciál. A že aby ten speciál viděli rychleji, tak nám můžou pomoci s nabráním odběratel. Chápeš? To znamená, sdílet nás.